Jak se baví křesťan, jak se baví katolík s protestantem a židem o tom, když poprosí svého Boha, tak jestli jak je mu nápomocen rychle a dobře. A ten katolík říká, já jdu takhle po poli a kolem nic, jen pole, pole a najednou přijde bouřka, blesky a já se pomodlím, Otčenáš nebo zdrávas a všude blesky bijou a kolem mě sucho a já kráčím tím polem dál. A ten muslim říká, to nic není, vy neznáte asi pouštní bouři. To nevidíte nic, to ten písek vás úplně oslepí. A já, Allah je veliký, všude bouře a kolem mě oáza. A ten žid říká, to jdu takhle pařížskou ulicí a najednou vidím peněženku, jak leží na chodníku. No tak, jako, mám jí nechat ležet? No tak samozřejmě sahám po ní, ale uvědom si, stop, stop, nesmíš, je sobota, nesmíš se dotknout peněz. No tak se pomodlím a Adonaj všechny, použiju všechny vhodné modlitby a odpuštění a kolem všude prostě je sobota a kolem mě a té prkenice je úterý. Je takový, který vysvětluje hodně z politiky. Proto se také o politiku a dějiny zajímám, že ledacos vysvětlují pro dnešní události a zítřejší. A tak je taková anekdota, v Izraeli je hospodářská krize. Finanční krize. I premiér svolal vládu a říkal, musíme okamžitě s tím něco udělat, jinak prostě jsme u konce. Co byste navrhovali, pánové? A ministr obrany říká, já bych měl takový nápad, poučen z historie. Jo. Vyhlásíme válku Spojeným státům americkým. No to jsi se úplně zbláznil. Ty nám to tady srovnají během jednoho odpoledne. No právě. Oni by nám to rozbili a my bychom si od těch bank amerických, to jsou stejně všechno naši, že jo, vypůjčili. Vzali bychom si kredity, postavili bychom to znovu, moderněji, aby to prosperovalo dalších 50 let. A ten premiér říká, no, tenhle ten model znám. Jo? Ten znám. To byla druhá světová, že jo? Tak si půjčili, postavili to líp, moderněji a vydělali na tom. Ale domysli se, ministře, co se stane, když vyhrajem. To je vůbec nejlepší. Co kdyby jsme vyhráli, tyjo? No co?